Dobrý den, jelikož můj projekt Čarovánky usnul, protože nemám čas ho hrát živě, tak vám tady, jsem si řekl, že vám tady na koleni přehraju pár písniček, které jsou víceméně instrumentální, některé jsou dosti relaxační, jako je třeba tahle, kterou jsem nazval Ptačí, protože jsem ji složil tady na své zahradě někdy asi před 3 nebo 4 rokama, kdy jsem takhle seděl, ptáci zpívali. Слышите?